pánové, na pódium přichází Kateřina Hašková. Dobrý večer. Já řeknu něco, co říkáme oblíbená komička. Já si to dám na stranu, abyste na mě viděli, jo? Tak nedám. No, já jsem se chtěla rovnou pochlubit a nevím, komu z vás se to taky povedlo, ale já jsem třeba letos o Vánocích nebo po Vánocích vůbec nepřibrala. Mhm. A důvod je ten, že já jsem konzumovala výhradně bezlepkové a veganské cukroví a bylo ku podivu hrozně dobré, ale tak jako komu by nechutnal svařák, že jo? Jo. Jestli máte pocit, že ale tam jsou nějaké kila navíc, tak ty nejsou z těchto Vánoc, z těchto ne. A teď všichni pořád s tím jako prudí prostě, tak začni cvičit. A já jsem chtěla. Já jsem si koupila nové oblečení, novou podložku na cvičení, selfie tyč, jo? Aby to bylo vidět, že jo? Mimochodem víte, že selfie stick je druhý nejlepší stick na světě. Takže mám tu podložku a říkám, tak jo, budu dělat sedy a lehy. Ale pak mi došlo, že já radši dělám loky a šluky. Což se vám prostě nehodí do programu, jo. Nebo když jsem naposledy spálila 1000 kalorií, tak to bylo proto, že jsem zapomněla kachnu v troubě. A vlastně přemýšlím, co z toho mi bylo víc líto. Jo. Nebo teďka ještě člověk, čím je starší, tím to všechno víc bolí, že jo. Mě tady bolí jako v kříži, což asi souvisí s tím, že mi bude 33. A můj trenér říká, ty vole, 33, Kristova léta, zkus crossfit. Říkám, tak tenhle vtip byl opravdu boží, to se ti povedlo. Nebo s čím mám kříž, tak je jídlo, že jo. A všichni říkají, že hrozně pomáhá konzumovat dětské porce. Což jako dává smysl, ale pak mi došlo, že to jsou keci prostě, že to jsou pohádky. Protože když budeš každý den jíst Happy Meal, tak na konci tě nečeká Happy End. Protože, vole, nedopneš šaty, popelko. Jo, navíc každý ví, každé děcko ví, že když jdete do Mekáče a dáte si Happy Meal, tak je zdravější sežrat tu hračku a pohrát si s nuggetkou. Jo. Buďte hraví trošku. No. Jo. A já nemám ráda diety, teda pokud to nejsou ty z práce. Jsou docela dobrý. Ale já jsem se nad tím jako zamyslela, říkám, tohle to všechno musí mít nějaké vědecké vysvětlení a má. Na světě totiž funguje zákon o zachování hmoty. Říkáte, to je moudré, je to moudré. A já vám to vysvětlím. To znamená, že na světě je pouze určité množství hmoty. A to je neměnné. Což znamená, že když někdo zhubne, někdo jiný přibere. Jo? Takže každý máte takového toho kamaráda, takové zdechlé cosi, co vždycky přijde. A řekne, ty vole, já jsem zase zhubnul 3 kila. A já vím, kde jsou. Jo, přece třeba, kdyby to bylo od 27 dňáků, víš, tak jsme spokojeni všichni, že jo, kluci. No. Jo, a hlavně si musíte najít, holky, teď apel na vás, musíte si najít borca, kluka, nebo něco s čím, něco děláte, který, nějakýho prcíře, který je větší než vy, jo, protože jenom tak budete vypadat hubenější. Ano, ano, pán ukazuje, takhle to je, máte pravdu, jste moudrý, já se pak zastavím. Jo, protože potom můžete udělat takovou tu věc, že když máte tu noc plnou lásky a děláte tu lásku, všude voní láska a vy ráno vstanete a oblečete si tu jeho košili. Protože chcete vonět jako on, protože to je sexy, protože to máte pod zadek a tak tam v tom jako běháte, vlajete. A já jsem to chtěla udělat a mě ta košile nebyla. Teď tleskáte, to je hezký. Jo. A říká se, že člověk se má mít rád takový, jaký je. To já mám, to je v pohodě. Ale blbé je, když vás vaše oblečení přestane mít rádo takovou, jaká jste. A co se stane, když vás vaše oblečení přestane mít rádo takovou, jaká jste? Je čas nakupovat. Já jsem šla nakupovat, bohužel do Lahůdek. Tak jako bolestný, že jo? Vždycky jsme třeba s mámou, když jsem byla malá, chodili k zubaři, taky mi šla koupit něco a zub. Což je blbost, no. A já miluju jídlo. Já říkám, že jsem foodblogerka, protože to zní líp, než kdybych říkala, že jsem nenažraná. A... Kolik z vás je tady foodblogerek, ty no? A foodblogerů.
A já hlavně miluju maso. Od jakživa miluju maso. Moje nejoblíbenější říkanka od pradávna je Emma Mele Maso. Říkám, tyhle, to je zajímavý příběh. Kdo to je ta Emma? A to maso bylo vepřové nebo hovězí? Cože, to mám v genech, mám to po rodičích, celá moje rodina miluje maso, můj táta miluje film Křidílko nebo Stehínko. Jo. Moje máma třeba brečí, když Helenka Vondráčková zpívá. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou. A já jsem teda spíš na stehna, konkrétně stehna Breda Pitta z filmu Troja. To je jako šťavnaté masíčko. Jo, holky, máte dobrý vkus. A já, jak chodím do těch jako restaurací, na ty stehna, nebo do sauny, to je jedno. Tak já jsem zjistila, že já jsem přesně taková ta pizda prostě. Taková ta pizda, co řekne, a není v tom náhodou mouka? A byla ta kráva šťastná? A jak tady píšete máslo, není to náhodou rama? Protože já poznám, když se rama tváří jako máslo, že jo? Rama není máslo, když to v nejsou koltej, že jo? A teď si uvědomte, jak byla ta velká aféra s tím máslem. Jak zdražili to máslo. A byla obrovská panika po celé republice. Zdražili máslo, nebude cukroví, zdražili máslo, nebudou Vánoce. No jasně, že nebudou Vánoce, protože budeme slavit Ramadán. Jo, a teď třeba moje kamarádky se mnou nerady chodí do restaurace, protože oni už znají takový ten pohled, kdy mě to nechutná. A teď se blíží ten číšník a celý náš stůl i okolní stoly se modlíme, aby ten číšník se, pane bože, nezeptal, jestli mě chutnalo. Protože já mám jako gastroturetův syndrom. Jo. A třeba můj táta, on fakt nemá rád konflikty. Můj táta, vole, by šel radši na operaci břišní kýly, než se mnou na hovězí pupek. Přísahám. A ono celkově, je to těžké obhájit si foodblogerství u rodičů. Že tomu nerozumí, že jo? Což hlavně je těžké obhájit si třeba chleba s máslem a marmeládou za 120 korun. Zdravím do Esky. Táta, když to poprvé viděl, tak mi říká, ty poslouchaj, a ta jablečná marmeláda, to je od Apple? A já jsem se jim to snažila vysvětlit, říkám, vy tomu nerozumíte, to je prostě Praha, to je svek, máme styl. A teď moje máma dostala názor, já miluji, když moje máma dostane názor. A říká, vy Pražáci si tam o nás v té Praze myslíte, že my jsme úplně buzeranti. Mami nemyslela zburaní? A tak zase je to hezké, když rodiče používají cizí slova. Myslím. A mně samozřejmě hrozně záleží na tom, co si o mě ty lidi jako myslí. Někdy. Teď mi došlo, že zase tak často ne. Ale já mám třeba svého oblíbeného takového toho Číňano-Vietnamce. Jo? Jak nejdřív byl Číňan, teď je z něj Vietnamec, nevíte, co to je za rasu, ale vaří dobře. A často moje ideální představa stráveného večera je, že tam přijdu, objednám si jídlo a nejvíce těším, až si s tím jídlem vlezu do postele. A pak mi vždycky dojde, co když on si myslí, že to jídlo všechno s ním jako sama. A já ho jako s ním sama. Ale říkám, a dvoje ty hulky. Že se mi do Marca, jo, to klidně můžete zatleskat, to je v pohodě. Je se doma hodně množinu hulky. A bohužel to není tím, že by se pářili mezi sebou, jako no. Nebo když byl teď nový rok, tak, nebo respektive Silvestr, tak jsem si šla koupit prostě ze 2-3 chlebíčky na chuť. Takové ty plnotučné, takové s tím vajíčkem a s tou majonézou. A teď si to kupuju a paní prodavačka říká, je, jenom 3 chlebíčky. A mně došlo, že ta paní si myslí, že to je můj program na celý večer. Já jsem to měla na cestu. Takže po novém roce jsem dostala takový ten pocit, že by mělo nastat jako New Year, New Me, nějaký detox, blbosti, tohle. A šla jsem do takové té zdravé chlebíčkárny Sisters, jestli to znáte. Jo, tam mají takové ty chlebíčky se zvýšenou imunitou, chlorofilem prostě. Jo. Podle mě to něco přečetlo, takže si pokecáte, když to tam necháte delší dobu na lince. Jo. Jenomže naproti přes pasáž
je, ty vole, řeznictví. Naše maso. A teď já tam stojím, tady s tou krabicí těch chlebičků, jako koukám jak kocour ze Šreka, že jo. A teď tam ten řezník s tím pupkem prostě, jako s tím hovězím, že jo. A já říkám, ne, no, jako new year, old me, prostě. To ne to. No a abych třeba minimalizovala tady nějaké jako podivné pohledy lidí, tak jsem začala využívat rohlík.cz. Znáte to? Používáte to? Určitě jste chytří lidé, někteří tady. A já jsem nedávno telefonovala s tátou a říkám, hele, tati, prosím tě, musím končit, mě teďka přijede rohlík. A teď pozor, mého tatínka nepřekvapilo, že rohlík jezdí. On mi říká, vody tyž bílou mouku? Já samozřejmě nejím bílou mouku, já co jsem zjistila, že bílá mouka je smrt, tak to nahrazuju bílým vínem. A... Já jsem teď musela udělat takové životní rozhodnutí, jestli budu pít víno nebo budu hubená, a vybrala jsem si bílé. Je to vlastně taková jako defaultní rada, kterou vám můžu dát, vyřeší to jakýkoliv problém. Mám recht, já vím. Jako makám na tom a myslím, že tuhle teorii jsem vybrousila téměř jako k dokonalosti. A já se snažím lidi edukovat o víně. Já říkám, proč kritizuješ krabicové víno? Já chápu, že to semeliorou týpci na hlaváku, ale vím si, jak je populární krabičková dieta. Že jo? Jo. Pan Ladislav Etiketa Špaček kdysi řekl, že k vínu by měl mít člověk kulturní přístup. A to já mám. Já vždycky, když jdu do divadla, tak si do kabelky dám flašku s vínem. Navíc jsem teďko nově objevila výbornou vychytávku, protože Rajec prodává lahve petky o objemu 0,75 litru. To se tam vejde celá, že jo? Jo, a neváží to tolik. Já jsem dokonce zjistila, že si kabelky kupuju podle toho, jestli se ma tam ta flaška vína vejde. Takže, hoši, ptali jste se někdy, proč nosí holky tak velké kabelky? Tak proto ne. Ten důvod je úplně jiný. Ten důvod je, znáte takové ty holky, často třeba v obchoďáku je potkáte, a mají takhle na pahýlku takovou tu kabelku, jak vždycky jakože... A teď to není kabelka, vole, to je krosna, že jo? A často jsou to prostě takové ty, také ty ambiciozné, přistěhované Sloveny tu na v Prahe, hej. Já teraz ona jde po tom nákupáku, teraz nic tam mě pekne, nic se tam mě páčí. Aj. Protože Bratislava je veľa lepší, hej. Iba blávačky jsou píče, hej. Ona byla v těch nákupných maniáčkách, ale toto, také out. Ale pořád má naději, pořád doufá, že se rozrazí dveře od toho obchoďáku, tam vyjede princ na bílém koni a řekne, pane bože, ty jsi tak pěkná, pojď se ke mně nastěhovat, a ty řekneš, jasné, jsem zbálená. Takže kluci, dávajte si pozor. No tak je to. A já třeba, jak fakt to víno mám ráda, tak jsem si pořídila domů Soda Stream. Jo, protože to je na Prosecco, že jo? A to jste nevěděli? Ne, ježišmarja. Mě by zajímalo, kolik z vás dneska přijde domů a řekne, seru na zuby, ale to Prosecco zkusím. No protože hlavně, když se asi přihlásím do Prostřena, ne? A někdo se zeptá, je to Prosecco domácí? Of course. A teď já mám samozřejmě free pass na to hodnotit víno, protože jsem z Moravy. Což je naprostá pičovina samozřejmě. Kolik znáte lidí z Moravy, kteří jsou, no, chtěla jsem říct, že jsou úplně vypatlaní, ale kteří si myslí, že rozumí vínu a ne? Já, jsem slyšela já. Jo. Já mám třeba kamarádku a ona je úplně blbá. Navíc je úplně namyšlená a ještě z Moravy, že jo. A ona hrozně ráda machruje, ona hrozně ráda používá hashtag Pražská lady na Instagramu, jo. No a její máma je zhruba stejně chytrá jako ona.
A oni koupili archivní vína. Prostě lahve byly zaprášené, super. A nebyly tam etikety. Bylo tam vždycky jenom písmenko. Jo, třeba VZ, veltlínské zelené. A ty tak sestřenka, nebo, no, chci tě říct kamarádka, prdele. A teď ta kamarádka vzala tu skleničku s tím vínem a udělala, teď s tím točí, proti světlu, kde jsi, co jsi. Teď se tak jako napila. Teď se podívala na tu lahev, na který bylo velký ch, a říká, Chanel. Nevěřte lidem z Moravy. A dávejte si pozor na lidi, co píšou zkratky. Protože když vám někdo čistě náhodou napíše do SMSky BTV, tak to neznamená by the way, ale by the wine. Takže se uvidíme o přestávce a budu na baru. A mějte se hezky. Děkuju vám. Ahoj.